Takže já vás tady zdravím na mapě Zielonka, což je nově přidaná mapa, která je součástí prémiového posledního DLC do Farming Simulatoru 22. A v tomhle videu si ukážeme všechny stroje a nástroje, které byly součástí tohohle DLCčka přidaný do hry. Takže nacházíme se na mapě, jak jsem říkal, Zielonka, už jsem ji představoval na samostatném 4-hodinovém streamu. Dokonce jsem tam vyzbíral a našel všechny ty sběratelské předměty, je jich tam celkem 50. Takže dám tady odkaz i na ten náš 4-hodinový stream. A dneska, jak jsem říkal, tak se budeme tady v shopu, to znamená u obchodníka s vozidly, věnovat jenom strojům a nástrojům, který Giants přidal součástí tohohle DLCčka do všech ostatních map. Takže pokud vlastníte Season Pass 2, tak tahle mapa nebo tohle rozšíření prémiový, tak už bude součástí toho Season Passu. Všichni ostatní si ho můžou od úterka, to znamená za 2 dny od tohohle videa, nakupovat na stránkách Giantu nebo na Steamu. Tak jo, takže jdeme do shopu, jdeme se na to mrknout. Takže shop nebo obchodník s vozidly se tady jmenuje, protože mapa je inspirovaná Polskem, tak shop se jmenuje Mašiny Rolniče. A součástí toho DLCčka bylo přidáno do hry přes 30 strojů. A jdem se na ně rovnou teď mrknout. Ceny mám v eurech, v tom představení jsem tam měl mod na peníze, kde jsem měl nastavený polský zlatý nebo zlotý. Takže teď, aby to dávalo trošku smysl, jenom si to můžeme projet, který stroje a nástroje nám ten mod nebo DLCčko do hry přidává. Je jich tam fůra, je jich tam, jak říkám, přes 30. V té druhé půlce se zavěnuju nějak speciálně těm nově přidaným strojům na nový plodiny, což je pastyňák, mrkev a červená řepa, takže jsou tady nějaký sazecí stroje, sklízecí stroje a podobně. A teď to vezmeme od začátku. Takže první je tady pickup 1984. Kluci na tom streamu mi psali, že jim to připomíná hodně té trojku Transporter od Volkswagenu, k čemu už bych se taky přiklonil, ale někdo mi pak psal ještě do komentářů, že mu to připomíná polský žuk, takže nevím, klidně napište. Každopádně je to nový pickup přidaný do hry, nazvaný jako pickup 1984. Nebudu všechny ty stroje nakupovat, jenom takový ty zajímavý. Takže jenom si přečtem informace, 90 koní, manuální převodovka, 80 km maximální rychlost. Koukneme na nějaký konfigurace. Nastavení kol, myslím, že jsou tam nějaký disky, paráda, takže 3 typy nějakých kol, volba barev, takže hlavní barva, designová barva, tuším, že byly jasně jenom ty korby a dokonce barvu rávků si tady můžete navolit. Ten si asi vezmem za 21,5 tisíce, takže některé stroje, já je budu spíš půjčovat, některé stroje si ukážeme i u toho shopu, některý prolítnem jenom tady u toho obchodníka. Takže to byl pickup. Jako další agroservis šálek, český výrobce, tak přidává ten pidi kloubák, kloubový traktor s 59 koňskýma silama, to je docela dobrý výkon na takovýhle malý stroj, manuální převodovka, 30 km maximální rychlost, poznávací značka, jediná volba, vidíte, že jsou tady nově přidaný i polský formát SPZ-ek. Tak jo, tak ten taky vezmem, ten mě docela zajímá, jak vypadá, jak říkám, český výrobce. A těch českých výrobců tady bylo přidáno do toho DLCčka docela dost, všechno si to potom ukážem. Takže pan Šálek za 21 000 euro vezmem do pronájmu. Tak a jako další, asi nejočekávanější tady z toho peku pro český hráče, nebo pro naší komunitu, tak je Zetor Crystal 16045. Takže ten si určitě prohlídnem. Pro někoho to možná bude zklamání, že to nemá tolik konfigurací, ale jak jsem říkal i na tom streamu, protože DLCčko vychází jak na PCčka, tak pro konzolový hráče, tak těch konfigurací tam není tolik, tak se jde mrknout, co tam autoři všechno přidali. Jinak ten model je zpracovaný perfektně, moc se mi to líbí. Škoda, že tam těch konfigurací ale není víc. Je tam jenom jeden výkon motoru, 150 koní, manuální převodovka, 25 km v hodině maximální rychlost. A na výběr máme značky kol, takže klasika Trelborg, Michelin, Contiki, Mitasy, BKT, Vrečtajny. A nastavení kol, takže bez závaží, závaží vzadu, široký pneumatiky, široký se závažím, zadní dvojitý, všechny dvojitý a úzký kola, abyste si nerozjížděli plodiny. Tak to je z těch kol všechno. A jako další tam máme protizávaží, takže na čumáku buď úplně bez závaží, 200 kg, 320, 400, 480, 560 a 640 je ta maximální váha. A barvy, to mě trošku zklamalo, já jsem čekal nějakou širokou paletu barev, takže tady máme základní červenou Zetor a Zetor modrá, tahle pěkně vyblitá
Stará modrá zetorácká barva. Tak, to je všechno. A poslední výběr SPZky, poznávací značky. A kolik nám stojí v té maximální výbavě, když to řeknu v úvozovkách? 59 325 €. Takže teď si určitě vezmeme na ukázku. Pozor na to, ten shop tady není moc velký, ten trigger, takže se vám tam nevejde moc strojů. To upozorňuji dopředu. A poslední ze strojů, dá se říct, je tady další traktor Fiat, Fiat Agri. Italský výrobce. A rovnou si ho prohlídneme. Je tady konfigurace 160 anebo 180 koní. Značka Col, zase Trelborgy, Micheliny, Contiki, Mitasy, BKT, Bredsteiny a přidaný ještě Nokiany. Maximální rychlost 40 km. A co tam máme dál z nastavení? Takže zase kola standard, kola se závažím, široký, široký se závažím, široký dva a široký závaží. Zadní dvojitý, všechny dvojitý a úzký kola zase. Tak a blatníky ano, ne, takže buď si navolíte dopředu nějaký plastový blatníček nebo bez. Tak a na rozdíl od toho Zetoru, tak ten už má čelní tříbodový úchyt a dokonce si tady můžete navolit nebo nakonfigurovat upevňovač čelního nakladače, takže ano, ne, na nějaký vidle a podobně. Tak a ten nám stojí v té plné palbě 103 750 €. Tak vezmu do pronájmu. A kouknem, co tam je dál, to už jsou nějaký nástroje, který budu projíždět jenom v shopu. Takže teď si rychle prohlídnem, jak ty stroje vypadají tady u obchodníka. Takže tohle je Fiat Agri v té vyšší konfiguraci, 180 koní. Zetor Crystal 160-45, pan Šálek a tenhle ten malý pickup. Tak teď si jenom projedeme, uděláme tady kolečko, u toho pickupu vím, když dám F1, tak si můžete rozložit X-kem tu zadní plošinu. Moc se mi líbí to startování s tím klidňákem, co tam proklouzne. A pomocí LK anebo ručně si tam můžete hurtovat to vaše zboží. To znamená buď nějakou paletu, IBC kontejner nebo jeden, dva balíky s nějakým senem, slámou a všechno, co potřebujete. Takže na nějaký malý převozy má to vzadu kouly, no, ale pozor, na tu kouli nezapojíte všechno, je to spíš na nějaký ty podvály a podobné věci, které jsou ve hře. Ve štrumpetu. OK. Můžeme mrknout dovnitř, docela pěkně zpracovaný i ten interiér, animovaná řadička, všechny ty pedály, jasný, dokonce podsvícený budíky. Tak jo, takže to byl Lizard Pickup 1984. Další, jak jsem říkal, z Agroservice Šálek, český výrobce. Dnes ten kloubový malotraktor s názvem Vina, s nějakýma 59 koňma. Mě docela překvapilo ten výkon. Takže zase do vinic, nebo nějaký malý popotahování na farmičce. Tu mám kusy trumpetu nějakou vlastní. Takže takovýhle kloubák. Vidíte, že se to láme přesně. Přesně v místě, kde máte rohy. Ale zase se s tím bude docela dobře manipulovat. Tam F1, jestli se tam dá něco sklápit, asi ne. Takže vzadu tříbodový úchyt, vepředu vůbec nic. Koukneme ještě jasný, nějaký budíky jsou tam animovaný. A možná pak se je ten bošák, tak teď to vidím, ten klíček, klasický bošák. Myslím, že ho má i ten Zetor. Takže to byl Šálek Vina, malý klubový traktor, nebo traktůrek spíš. Tak a tohle je asi nejzajímavější, aspoň pro naše hráče, Zetor Crystal 160-45, vepředu teďko maximální závaží. Zádu klasický tříbod, nevím se mrknout dovnitř. Jo, pak jsou tam animovaný i nějak ty páky, budíky, zase bošák, vidíte, klasický klíč, startovací. OK. Kdo je zvyklý na nějaký detailnější mody, tak asi uvítá mody od jiných autorů. Ale buďme rádi, že Giants přidal tenhle ten Zetor český konečně do hry, nebo Zetor starší teda výroby. Koukneme nějaký světla, co tam je, takže přední, zadní, nějaký pracovní. OK, může být. Takže Zetor Crystal 160-45. Tak a poslední z těch strojů je, jak jsem říkal, Fiat Agri Turbo 180 koní, anebo 160. Tak jdem zase dovnitř. Super, zase animovaný budíky. Dokonce tady jsem zjistil, jo, že jsou animovaný nějak ty páčky na přepínání světel. Nějaký repráček, OK. Může být. Takže Fiat Agri 160, anebo 180 koní. Italského výrobce. Něco podobného vydal Eduardo, autor italské mapy. My jsme to hráli na mapě Land of Italy, kde je daleko víc konfigurací, ale jak říkám, tyhle ty módy
Nebo tohle DLCčko kompletně vychází jak pro PC, tak pro konzole. Dobroš, tak teď skočíme do krámu, udělal jsem si tady trošku místa, protože vidíte, že ten trigger, kde se vám ty stroje budou vyskládávat, není moc velký. A jdem se mrknout, co tam máme dále. Takže, další výrobce je polský výrobce zemědělské techniky Samaš. Tyhle stroje nebudu nakupovat, protože tam není nic moc co předvádět, jenom ukážu takhle v shopu, kouknem nějaký konfigurace a ceny hlavně v eurech. Takže čelně nesená sekačka se záběrem 3,4 metrů, potřebný výkon 110 koní a nákupní cena 14 000 euro. Takže úplná klasika, čelně nesený sekajdy, potom od toho samého výrobce, ale dozadu nesený takzvaný letadla. Ty už potřebují 220 koní, takže pozor, pokud byste chtěli jak ty přední, tak ty zadní, tak ty výkony budete muset nasčítat, takže tam bylo 110, tady 220, budete potřebovat 330 koní, minimální výkon. Záběr pracovní 9,4 metru a pracovní rychlost 22 km v hodině. Nejsou tady žádný konfigurace, ale už tam máte v základu předvolený dokonce ten řádkovací systém, paráda pomocí těch pásů, takže tam si budete moct potom přepínat buď ten široký rozptyl, to znamená, že vám to bude rozhazovat a budete to moct obracet na seno, anebo rovnou řádkovat napravo, nalevo, anebo na prostředek, pokud to budete chtít rovnou sbírat jako trávu, anebo třeba balit do siláže. OK, takže to byl Samaš KDD. A poslední od polského výrobce, tak máme obracečka na seno. Pracovní záběr 8,9 metrů, potřebný výkon 60 koní a pracovní rychlost 15 km. Tady jediná volba nebo konfigurace, je to tady nějak divoce nazvaný, ale v podstatě je to takováhle plachta, kterou si budete moc spouštět, aby se vám to při obracení trávy na seno neházelo tam, kam nechcete. Tak v té nejvyšší konfiguraci 17 300 euro, polský výrobce Samaš. Tak, jako další je od výrobce Gorenz, což jsem zjistil, že jsou slovinský výrobci. Tak tady máme dvě vytrhávačky na plevel, nebo plečky. Jedna je na 4,5 metru, to je tahle menší, potřebný výkon 45 koní, pracovní rychlost 12 km, takže klasika, plečka za 4000 euro. A potom větší puller 600, což naznačuje, že pracovní záběr bude 6 metrů, potřebný výkon 60 koní a pracovní rychlost 12 km v hodině. 6500 euro nákup. Tak, od Farmteku, což je tuším český výrobce dokonce, tak tady máme přidanou novou vlečku. Farmtek jako výrobce už ve hře je. A nově tady byla přidaná vlečka DKK 2400. Takže se podíváme, co tam je za konfiguraci. Je to takovýhle třínápravový vlek s konfigurací buď s plošinou na balíky 14 kubíků anebo 28 kubíků nakládací plocha. Na výběr značka kol, kontíky, trailboardy, Micheliny, BKT, Vredsteiny a nastavení kol mi to tam nedávalo nic a volba kryt ano nebo ne, takže buď s plachtou nebo bez a ještě si můžete navolit barvu té plachty bílou nebo žlutou. Tak jo, takže to byl Farmtek DKK 2400 a v té plné konfiguraci je nákupní cena 39 850 euro. Super. Tak, Unia, což je tuším, že polský výrobce, tak nám přidává nový stroje. Jeden z nich je rozmetadlo na mrvu, to znamená na hnoj. S kapacitou 20 kubíků, potřebný výkon 150 koní a pracovní záběr 12 metrů. Pracovní rychlost 16 km v hodině. Na konfiguraci zase jenom kola tam máme, takže kontíky, BKT, Vredsteiny, Trailborgy, Micheliny, klasika. A nákupní cena 50 000 euro. Od Unie, jak jsem říkal, od polského výrobce, tam máme ještě diskový podmítače. Je to tenhle ARES XL s pracovním záběrem 4,5 metru. Potřebný výkon 150 koní, pracovní rychlost 18 km v hodině a nákupní cena 21 000 euro. Myslím, že ten dostanete do začátku na mapy Zelionka v modu Nový farmář. Teď jsem to spustil v tom modu, kdy vám to dá víc peněz, manažer farmy, ale nemáte žádnou farmu ani do začátku. Tak a od Unie, polského výrobce, poslední stroj Fenix, což je, tady píšou k sázení plodin, ale spíš by to měla být sečka, protože tady vidím klasicky obiloviny, čirok, trávu a nějakou tu olejku. Takže jdem se podívat, konfigurace žádná.
Myslím, že ten stroj neumí přihnojovat, takže máme tam kapacitu 3000 litrů jenom na osiva. A potřebný výkon 140 koní, pracovní záběr 3 metry a pracovní rychlost 15 km v hodině. Takže to byl Fénix 3000/4 za 55 000 euro. Tak, to bylo od polského výrobce Unia všechno a už tady máme Farmet. Teď koukám, já jsem si tady dělal poznámky, ten Farmtek je slovinský, to se omlouvám, a Farmet už je teda český výrobce. Tak, ten nám přidává diskový podmítače, nevím se na to hned mrknout, software 11 PS, pracovní záběr 10,5 metru, potřebný výkon 330 koní a rychlost 18 km v hodině. Tady máme na konfiguraci jenom značku kol, Trelborgy, BKT a to je všechno. A nákupní cena 95 000 euro, takže tohle už je správně český výrobce Farmet. S jedním diskovým podmítačem a druhý potom širší záběr je Phantom 1250 Pro. Na konfiguraci zase tam nemáme nic, potřebný výkon, pozor, už 550 koní, takže na to budete potřebovat mnohem větší a silnější stroje. Ale pracovní záběr už 12,3 metru a rychlost 15 km v hodině. Celková cena 102 000 euro, takže to byl Farmet Phantom 1250 a poslední od Farmetu máme zase sečku nebo secí stroj, která už nám ale umožňuje i to přihnojování při setí. Takže jdem se na to mrknout, na výběr v konfiguracích nic kromě SPZky, takže je to takovýhle monstrum, kapacita zásobníku na 6000 litrů. A nevím, jestli to tam bude rozdělený na osiva a hnojiva, ale tím, že nám to dovolilo obojí tam, tak tipuju, že ano. Takže 6000 litrů kapacita, potřebný výkon 220 koní, 6 metrů pracovní záběr a rychlost 15 km v hodině. Celková cena 110 000 euro. Tak, další český výrobce je firma Bednar a od něj tady máme první kultivátor, nazvaný Kator KN8000Q Profi. Takže to už napovídá, že pracovní záběr bude 8 metrů, potřebný výkon 350 koní, pracovní rychlost 12 km v hodině a cena 55 000 euro. Pozor, u tohohle Katoru jsem zjistil, že pokud ho budete chtít odpojit, tak musí být takhle rozložený. Samozřejmě na převoz potom se to sklápí, tyhle ty letadla. Ale pro nějaké skladování, tak budete potřebovat docela dost místa. Vyžaduje to právě rozložení toho stroje pro odpojení. OK, takže to byl Bernard Kator. Jako další je tady dodatečná nádrž na zvýšení kapacity od Bednáru, nazvaná CS5000. Tady je to trošku matoucí, protože tady vidíme, že to je jak na hnojiva, tak na osiva. Ale já jsem potom zjistil, že tam budete moct do toho dávat buď osiva nebo hnojiva. Nedává mi to úplně smysl moc, protože v reálu, já jsem koukal na stránky Bednáru přímo, tak právě ta jedna nádrž, můžete to zkombinovat, že v jedný máte osiva, v druhý hnojiva a ono se vám to potom v tom hadicovém systému tady automaticky míchá, takže můžete při setí rovnou přihnojovat, bohužel hrát to, anebo tady v té verzi, v té první, možná ještě tam budou nějaké opravy, tak to nedovoluje, můžete tam dát jenom hnojiva nebo osiva. Tak, konfiguraci tady značka Colt, Trelborg, Micheliny, Wertsteiny, Trelborgy zase a dodatečná hmotnost, je toto závaží tady na té přední oji, buď ano nebo ne. Je to typu z důvodu, abyste měli větší přítlak na těch zadních kolech toho stroje, který to táhne. Tak a ten stroj samostatně vám nedělá vlastně nic, ale slouží k tomu, protože má vzadu příbod, tak si na něj můžete potom připojit právě další příslušenství, buď jednotku secího stroje, anebo nějaký kultivátor, který vám právě při kultivaci rovnou hnojí, anebo ta sečka, tak ty si bere právě ty osiva přímo tady z té kapacity. Koukneme na celkovou cenu 41 000 euro. A další máme Bednar Terralent a to už je právě, jak jsem říkal, podrývák nebo nějaký kultivátor, který si připojíte za tu cisternu. A pokud si ho necháte v této konfiguraci, tak funguje úplně klasicky bez nějakého systému přihnojování, takže to můžete tahat jak za traktorem, nepotřebujete tam tu nádrž, anebo pokud si navolíte tady v konfiguraci jednotku pro distribuci hnojiv, tak vidíte, že se nám tady zobrazily tyhle husí krky, to znamená aplikace hnoje přímo při kultivaci. Tak jo, takže to byl Terralent Bednar, pracovní záběr 3 metry, potřebný výkon 250 koní, pracovní rychlost 12 km v hodině a celková cena 26 000 euro.
Takže Bednar Terralent. Tak a poslední od Bednaru tak je právě secí stroj, který si můžete zase zapojit právě za tu cisternu nebo za tu dodatečnou nádrž. A z tý se vám pak právě automaticky distribují osiva do tohohle secího stroje. Potřebný výkon 220 koní, záběr 9 metrů, pracovní rychlost 15 km v hodině a 72 000 euro nákup. OK, takže to je Korza CN9000 od Bednaru. A další český výrobce, jak vidíte, je jich tady docela dost, tak je výrobce Agrio s postříkovadlama, anebo nějaký stroje na rozprašování pro ošetření plodin. Vidíte, zvládá to, anebo bude to umět jak kapalný hnojiva, tak herbicidy. První z nich je Agrio Mammut XL8000, takže klasicky tažený rozprašovače s kapacitou na 8000 litrů. Pracovní záběr, ale ten si tady můžete volit od 27, 30, 33, anebo 630 metrů. Značka Colt, Trelborgy, Micheliny, Kontíky, Mitasy, BKT, Vredsteiny. A tady už vám to dovolí dokonce úzký anebo široký pneumatiky, takže pokud využíváte anebo máte zaplý ve hře to rozjíždění plodin, tak budete muset myslet i na ty úzký gumy, protože s tímhle už se dá jezdit i v nějaký vzrostlý úrodě. Co jsem neukazoval, pracovní rychlost 12 km v hodině a v té největší 630-metrový konfiguraci, tak cena je 111 000 euro. Paráda, takže to je Mammut XL. Jako další je Mammut, teda Agrio Gigant, úplně ten samej, ale dvounápravovej se zvýšenou kapacitou na 13 500 litrů. Pracovní záběr zase volitelný 27, 30, 33 a 630 metrů. Značka Kol, klasika Trelborgy, Micheliny, Kontíky, Mitasy, BKT, Vredsteiny a zase úzký anebo široký pneumatiky. Tak, pracovní rychlost 12 km v hodině a nákupní cena tohodle je 174 000 euro, takže to byl Agrio Gigant. A poslední z dílny Agrio je ten Dino 2, samochodnej postřikovač, takže ten mě zajímá asi nejvíc. Tady ta kapacita té nádrže už není tak velká, 6600 litrů. Provozní anebo cestovní rychlost 50 km a pracovní 25 a zase na výběr máme 27 metrů, pracovní záběr 30, 33 a 630 metrů. Super, super. Já jsem ani nevěděl, že to je český výrobce, až tahle ta vlaječka na té kabině, která je společná od klasu, vidíte to i tady dokonce na té sedačce, takže je to nějaká univerzální sedačka, kterou určitě znáte z Xerionu, z kombajnů. Paráda. To mě docela zajímá. A hlavně ta pracovní rychlost 25 km v hodině na ty postřiky, tak to se docela určitě hodí. Tam to bude odsejpat i při té pracovní šířce, kolik tam je, 36 metrů max. No, je to znát i na té ceně, 326 000 euro. Takže to bylo Agrio Dino 2, samochodný postřikovací vůz na herbicidy anebo tekutý hnojiva. Tak, a tady se dostáváme k těm strojům právě na nově přidané plodiny, což je, jak jsem říkal, mrkev, pastyňák a červená řepa. Takže první jsou stroje na nějakou přípravu té půdy. Jsou to frézy na vytváření hrobek, to znamená těch brast. První z nich je německý výrobce Grimme, dobře známý z bramborové technologie. A je to právě ta brázdovačka, anebo hrobkovač, jak tomu chcete říkat, na 3 metry, pracovní rychlost 12 km, potřebný výkon 160 a dělá vám 4 ty řádky nebo 4 hrobky. Tady ještě na konfiguraci docela zajímavá věc, tříbod ano ne. A to mi napsali právě kluci v chatu, když jsem to streamoval, že za něj pomocí tohohle tříbodu, můžeme si to i ukázat, můžete ještě napojit právě jednotku s nasázení těch nově přidaných plodin. Takže tyhle ty stroje rovnou půjčím v té konfiguraci s tím tříbodem je za 34 000 euro. Takže ten vezmeme do pronájmu. Další od Grimme. Úplně to samý, ale s větším pracovním záběrem, takže 6-metrový pracovní rychlost 12 km v hodině a 270 koní potřebný výkon. Tady už bohužel nemůžete za to napojit ten secí stroj nebo tu sazečku. Takže tady budete muset nejdřív udělat ty brázdy a potom zase s tím secím strojem to projet ještě jednou. Celková cena 59 500 euro. Takže ten půjčovat nebudu. A od Kvernelandu, což jsem zjistil, že je norský výrobce, už dokonce nějaký stroje od něj byly přidaný do hry, tak nově přidává Mini Air Nova
na 3 metry, tuším, že jasný, 3 metry pracovní záběr, a to je právě ten, který si můžete zapojit za toho Grima, určitě si to ukážem. Potřebný výkon 50 koní, pracovní rychlost 10 km v hodině, konfigurace žádná, a celková cena 12,5 tisíce euro. OK, takže ten si rovnou pronajmem, rovnou si ho zkusíme potom zapojit, ať víme, jak to vypadá. Nevím, proč to tady přiložili mini Ernova pevný a ten druhý. Mini Ernova složit, OK. Tak je to vlastně to samý, akorát, že se zvýšenou šířkou pracovní, takže tady už 6 metrů, potřebný výkon 70 koní, 10 km v hodině pracovní rychlost a celková cena 51,5 tisíce, takže to jsou sazečky anebo sečky. Já myslím, že se tam, někdo mi psal, že se tam dává nějaký semínka, vidíte, ty kapacity nejsou moc velký, už mi někdo psal v komentářích, že to úplně dostačuje, protože na sázení z těch plodin tyhle ty malé kapacity těch zásobníků úplně dostačují. Včera jsme to zkoušeli s Chozem dokonce u něj na streamu a ty kapacity jsou naprosto dostačující. Tak jo, takže to byl mini Air nová skládací na 6 metrů za 51,5 tisíce euro. Tak a tohle už jsou sklízeče, ty bych se nechal na potom, jdem se mrknout teď jenom jak vypadá tahle jednotka a jak se to připojuje od Grime a od toho Kvarnelandu, takže tohle je ten malý stroj na setí. A tohle je ta fréza na brázdy nebo na hrobky. Zjistili jsme, že to jde sejt i bez ní, ale máte tam potom ne menší bonus k výnosu, ale pokud neuděláte ty hrobky, tak vám tam automaticky začne růst plevel. Včera jsme to zkoušeli u Chozeho na streamu. Takže tu sečku vůbec, nebo takhle tu hrobkovačku nemusíte vůbec používat, pokud nebudete chtít. Ale musíte počítat s tím, že vám tam potom bude růst plevel, který budete muset vytrhávat. Tak a to připojení, to si hned ukážem. Takže klasicky dozadu si připojíte ten hrobkovač nebo tu frézu na ty brázdy. Tak a pokud ji Včkem spustíte, pozor, musí to být v této poloze, abyste tam připojili ten Kvarneland. A tím pádem to máte připravený na vytváření těch brázd a rovnou do toho můžete sejít. Takhle se dají odklopit a z toho vyskočím právě ty zásobníky. Myslím, že jsou na 16 litrů, proto jsme se divili, jestli to vůbec bude dostačovat. V každém máte 4 litry vlastně těch semen, těch osiv. Ale zkoušeli jsme to na jednom z těch políček a myslím, že to bylo 250 jednička kolem jednoho nebo 1,5 hektaru. A úplně bohatě to vystačilo, ty osiva. Dobrá, takže já to zase jenom zvednu a odtáhnu. Já nevím, jestli v této poloze, když to zvednu celý, tak aby se mi nepřekotil ten fiátek, uvidíme. No, trošku to s ním zamávalo. Tak, a to jenom odložím tady v těch místech, protože teď budeme potřebovat dost místa na ukázku těch sklízečů právě na ty nově přidané lodiny, jako je mrkev, pastyňák a červená řepa. Tak, doufám, že to bude odpojit takhle celý. Jo, paráda. Tak a dostáváme se do finále a to budou právě stroje na sklizeň mrkve, pastyňáku a červený řepy. Tak jdeme na ně. Tak, když jsme to skončili. Tady u Kvarnelandu a poslední teda z těch strojů nebo nástrojů, tak je belgicko-holandský výrobce DeWulf. A první z těch nástrojů, ty asi pronajmu všechny, protože každý funguje trošku jinak. Jsou to vlastně všechno stroje na vyorávání anebo prostě vytrhávání těch kořenových plodin. Už vidíte červenou řepu, pastinák a mrkev. Takže první z nich je DeWulf P3CL Profi. Potřebný pracovní výkon je 80 koní, záběr na jeden řádek, což je tady jako 0,8 metru a pracovní rychlost 8 km v hodině. Není tady žádná konfigurace a celková cena 39,5 tisíce euro. A tenhle ten první stroj, tak ten vám umožňuje za sebou tahat bednu a rovnou si odhazovat
odhazovat ty sklizené plodiny do beden, takže to si určitě ukážem. Já ho vždycky pronajmu, doufám, že tam bude místo na všechny. Takže to byl DeWolf P3CL Profi. Druhý stroj je de facto to samý, ale už se vám neodhazuje ta sklizená úroda do beden, ale má to takovýhle dopravní pás a budete vedle toho muset vždycky jezdit s nějakým dalším strojem, s vlečkou, do který se vám to bude odsypávat. Takže jak říkám, úplně stejný stroj, 80 koní, potřebný výkon, pracovní záběr na jeden řádek a pracovní rychlost 8 km v hodině. Celková cena 43 tisíc euro, takže zase ho pronajmu. Další, ten už má vlastní zásobník, je to vlastně jediný stroj tady z těch sklízečů, který má vlastní zásobník. Na to pozor, u těch ostatních budete potřebovat právě buď ty bedny, anebo tam šmejdit s nějakým dalším nástrojem, nebo strojem, spíš s vlečkou. Takže tenhle jediný GBC má kapacitu na uskladnění 5,5 tisíce kubíků, to je přesně tady. A potom zase pomocí nějakého toho pásového dopravníku si to budete moct vysypávat. Potřebný výkon 100 koní, záběr na jeden řádek a pracovní rychlost 10 km v hodině. Tady už máme na výběr značku Colt, Trelleborg, Michelin, BKT, Wrechstein a to je všechno. A nákupní cena 101 tisíc Eček. Tak, jenom ho pronajmeme. A pak tady máme další, ten už má záběr na dva řádky, tady vidíte 1,5 metru, potřebný výkon 170 koní, rychlost 10 km v hodině, ale zase jenom s tím výložníkem, s tím pásem, bez vlastní kapacity nebo nějakého zásobníku, takže zase potřeba tam jezdit vedle něj s nějakým odvozcem. 148 tisíc nákupní cena a na volbu koukám jenom Trelleborgy, Michelin, Kontiky, Wrechstein, Mitasy, zase jenom pneumatiky. Takže pronájem. A předposlední je DeWolf GCCI. Tady pozor, nevím, proč je to řazený takhle, ten má zase pracovní záběr jenom na jeden řádek, ale už systém, který vám umožňuje dokoupit anebo ručně si tam naskládat 4 bedny s kapacitou po 2000 litrů, takže tady můžete až 8000 litrů sklizeného materiálu vozit, to právě chci ukázat. Co tady máme? Jasně zase značku Kol, jenom, takže klasický všechny značky. Pracovní rychlost 10 km v hodině, 170 koní, potřebný výkon a 180 tisíc. 181 tisíc euro nákupní cena. Takže ten určitě půjčím. A úplně poslední od DeWolfu tak je Skifse, ten největší sklízeč. Pro mě to bylo trošku překvapení, protože tím, že je to takovýhle monstrum, tak jsem předpokládal, že to bude mít nějakou úložnou plochu. A bohužel není tomu tak. Přestože ten stroj už vám umožní sklízet 4 řádky naraz, tak nemá žádnou vlastní kapacitu na sypání a budete zase potřebovat nějaký další stroj anebo kamion, zjistili jsme, že tenhle ten výložník, ten pás se dá zvedat hodně, hodně do vejšky, takže tam budete moct okolo něj jezdit i s nějakým kamionem nebo s odvozcem s větší kapacitou. Tak, tady už máme výkon 450 koní, 25 km cestovní rychlost, 3 metry pracovní záběr, 8 km v hodině, to je ta sklízecí rychlost a cena. Tak ta už tady je pořádná, 637,5 tisíce euro, takže to je DeWolf Skifse od belgicko-holandského výrobce, rovnou si ho pronajmem, můžeš si ho vyzvednout. Tak já se bál, aby se mi to tam všechno vešlo a jdem se na ně teďko podívat. Ok, ještě tam zbylo nějaký místo. Takže tohle monstrum se zadním kolem, vidíte, je to něco podobného, má to vzadu na té nápravě jenom jedno otoční kolo, docela dobře se s tím manipuluje, vepředu pásy, vzadu otoční kolo, něco jak měli ty Oxba. A to je teda Skifse na 4 řádky sklízeč, ale s potřebou zase jezdit vedle něj s nějakým odvozcem. Tenhle je na ty 4 palety, dvouřádkovej, s vlastním zásobníkem. Tenhle je na jeden řádek, ale s tím výložníkem a na jeden řádek do beden. OK, takže DeWolf. Jdem si zkusit zapojit a rovnou můžu nakoupit jednu nějakou bednu, protože i v tom shopu, úplně na konci,
Ty bedny si můžete nakupovat i na poli, ale samozřejmě i v shopu. Vidíte, cena té jedné bedny je 130 euro. Já myslím, že ty peníze, když jsme to testovali, ta bedna vám zmizí potom, pokud to pojedete prodat, ale dostanete za ní zpátky peníze. Takže můžete si navolit jednu, dvě, tři, anebo čtyři, což je maximum. Takže zkusíme to nejdřív jenom po jedný za 130 euro a je to právě bedna na zeleninu na ty nově přidané plodiny. Tak, kde se nám vyhodila? Tady, doufám, že to půjde nabrat, že se tam nějak dostaneme. Obávám se, že ne. Tak já nejdřív vyjedu tady s tím největším monstrem, ať si tam uděláme trošku místa. Tak, koukneme dovnitř, jak jsem říkal, je to... to je docela zajímavý stroj. Koukneme, co tam všechno je animovaný. Jo, není tam animovaný vůbec nic. Wow, těch budíků tady, těch displejů. Škoda, že to je jenom jako atrapa. No, teď tady něco naskočilo, když jsme se rozjeli. Bohužel při tom sklízení, myslím, že kromě rychlosti a tady tý páky se tam neanimuje vůbec nic. Tak, koukneme zvenku, to bude zajímavější. Zase ta kabina, klasicky klasácká. Klasicky klasácká. My, když jsme byli s listonošem, když nás pozvali k New Hollandu, k prodejci, tak to nám vysvětloval, že spousta z těch strojů vlastně výrobců spolupracuje. Tak to i poznáte právě na některých společných dílech, jako jsou ty kabiny a podobně. Jsou to vlastně kooperace různých značek po Evropě, nebo dá se říct celosvětově. Že je možný, že vám to bude připomínat i nějaký jiný stroje. Vlastně to připomíná třeba toho Grime sklízeče na brambory. Tak. Tady můžu zkusit ho jenom rozložit, teď jsem zapomněl, co jsem chtěl. Takže do té provozní polohy budete potřebovat takové, na jedné straně se vám rozloží závaží, aby se vám to nějak nepřeklápilo. A z druhé strany máme ten výložník, a když se nám napovědu, já tuším, že nahoru dolů, přesně tak, pomocí myši můžete dokonce až do takovéhle vejšky ten vykládací pás si naštelovat, takže vidíte, že to je docela vysoko, vyjdete se tam i s nějakýma kamionama. Tak a jediný, co tam je další, tak je prostě spustit a zapnout. Takže jenom z něj vyběhnou, ať vidíte potom, jak to funguje. Pokud byste to chtěli vidět při práci, tak zase můžete mrknout na ten náš stream, který jsem dělal předevčírem. Takže takto pěkně zanimovaný, co tady všechno je. Dokonce potom při té práci vidíte, tady z té zadní části vám odpadává ta nať. Zase zpátky na pole, která se tam může zaorat. A můžete to znovu osít. Super, super, takže to byl Devil's Kipse. Tím jsme si udělali, doufám, trošku prostor, jasně, pro tu bednu, takže já teďko skáknu do tohohle zetora. Rovnou si můžeme ukázat, jak se nakládají, anebo jak pracují ty bedny u tohohle sklízeče. Takže klasicky dozadu, to závaží by mělo stačit asi na tom čelňáku. Myslím, že i ty výkony dokonce by měly dostačovat na tyhle menší stroje. Tak, a tady zase, když si dám F1 nápovědu, tak vidíte X-kem se rozloží ten stroj takhle do šířky. A tady vzadu se nám zanimovaly takovýhle vidle. A ty právě slouží k nakládání těch krabic nebo těch dřevěných bedínek. Jo, ještě se tam správně naštelovat. Já jsem teď hledal, jestli to budu muset spustit V-čkem, přesně tak. Se spustí na zem. Tak a naložit krabici Z-kem, vidíte, že se nám, nemusíte být úplně přesně na ní a ona se nám takhle automaticky hodí na ty vidle. Pomocí V-čka a B-čka byste to zapli. Tak a musíte být správně nasměrovaný na ten řádek, protože potom veškerý ty plodiny sklízený, tak už se nám budou házet rovnou do té bedny. Nebudu to ukazovat teď v tom představení někde na poli. Takže jenom takhle na ukázku v shopu. A samozřejmě pokud potom budete mít tu krabici naplněnou, tak stačí někam poodjet. A teď vypnu ten sklízeč jenom a Z-kem, už to vidíte i v nápovědě, tak tu bednu můžete vyložit. Jo, já to mám pod Y-lonem. Tak a zase byste tam potřebovali naložit novou, anebo pokud nebudete chtít to dělat takhle složitě, tak vidíte možná vlevo nahoře v nápovědě koupit nové krabice pod čárkou
Zeptá se vás to, jestli chcete opravdu koupit jednu krabici za 130 euro a když dáte ano, tak ji tam rovnou máte už připravenou. Takže super, dvě možnosti. Buď to budete nakupovat takhle vzdáleně přímo na poli, anebo pokud to budete chtít hrát reálně, tak si tam ty krabice můžete dovážet. Ještě ukážu potom na konci, jsou tady nově přidaný vidle právě, který slouží jako paletizační, který si můžete vozit přímo na traktoru a nakládat si to a vykládat na poli. Dobrá, takže to byl jeden z těch menších. Tady u toho druhého Devolfu, jenom ho zapojím za toho Fiatka, tam právě už bude potřeba nějakého dalšího stroje s vlečkou. Se ho jenom tady vyvezem, X-kem se rozloží. Ještě dám nápovědu. Bčko, Bčko, nejprv rozlož rouru. Aha, tak on je to pod očkem, já jsem teď nebyl úplně jistý, protože v nápovědi jsem to neviděl, už to tam je, stáhnout a rozložit odhazovou rouru. Takže jak vidíte, je to úplně ten samý stroj jako ten s těma krabicema, akorát v tom, s tím rozdílem, že tady budete muset vedle něj ještě jezdit s nějakým odvozcem. Myslím, že ta roura šla ještě přesně tak zvedat, takže i na nějaký vyšší vlečky, vidíte až do takovýhle vejšky. Ok. Nevím, jestli to bude odpojit teďko v týdle. Jo. Tak. Tenhle další, tak ten, jak jsem říkal, jediný z těch strojů, tak už má vlastní zásobník na 5500 litrů nebo kubíků. Takže zase nám nápovědu, X-kem ho rozložíte, on se vám takhle hodí do strany, trošku do boku. A automaticky při té sklizni už se vám to bude tady v tom zásobníku schromažďovat, je tam teda 5500 litrů a potom zase pokud si přijedete pod to s nějakou vlečkou nebo s odvozcem, tak si to můžete odsypávat. Dobrá. A co je asi nejzajímavější, tak je právě ten s těma čtyřma paletama. Ještě můžu ukázat tenhle dvojřádkový. Já myslím, že takhle slabý stroje už by nestačily na tenhle ten dvojřádek. Tam byla, myslím, že výkon už kolem 200 koní potřebnej. Jenom si ukážem, jak se to rozkládá. Zase takhle X-kem se hodí do strany. Očkem si vyložíte tu odhazovou, ne rouru, ale nějaký ten pásový dopravník. Jak jsem říkal, v tomhle případě už tam budete muset vedle něj potom jezdit s nějakým odvozcem. Protože je to zanimovaný jenom. Tak, kdy ho necháme? Tady máme místo na ty bedny. Já totiž nevím, kde se mi v tom shopu teďko vyloží, když je dokoupím. Teď otázka. Takže, ještě skočíme nakoupit další čtyři bedny. Abych mohl říct i tyhle, ale nemám tam vůbec místo, takže ještě jednou zpátky. Úplně na konci Devolve 4 bedny. Koupit za 520 euro. Tak a teď se nám vyložili. Jo, naštěstí tady na začátku, takže tam bych se mohl k ním nějak dostat. Tak a jak jsem říkal, tenhle ten stroj pomocí X, když ho rozložíte, se nám na to parádně zanimuje tenhle ta plocha, na kterou si můžete naložit právě až 4 bedny. Jo, vykroutím to tam. Tak a já dám nápovědu, ať vidíte, jak to tam je i popsaný. Naložit krabice pomocí Z-ka. Ten stroj se nám hodí takhle do boku. Spustí se napředku ta plošina a stačí se přiblížit takhle k nějaký krabici prázdný. A vidíte, jak se nám tam automaticky pěkně nasunou.
Ta jedna bedna má kapacitu 2000 litrů, takže až 8000 litrů můžete naložit při té sklizni těchhle beden. Tak, takhle je to v té pracovní poloze. Vidíte, že se tam spustí dokonce i tady u toho pásu nějak ty zástěrky, aby vám to padalo do jedné, do druhé, anebo potom se to posune. Ještě si ukážeme jenom nějakou tu vykládku, takže já tady udělám takovýhle rychlý kolečko. Pokud to na poli budete mít sklizený nebo plný, tak vám to zahlásí, že potřebuje vyložit a zase pomocí Y, tak se to naklopí dozadu. Ty bedny se vám takhle vysunou a můžete k ním právě přifrčet s nějakým tím nakladačem, který si ukážeme přesně teď. OK, takže zase ho složím pomocí X, přesně tak. Že vidíte, v té provozní poloze je to i docela široký. Já myslím, že teď se to zatáhne, přesně to zadní kolo. A vy jste si s tím někde i vešli. Takže to byly od Devolfu všechny stroje na sklízení těch nově přidaných plodin. To znamená mrkev, pastinák a červená řepa. A úplně poslední v tom shopu, jak jsem říkal, tak budou nějaký vidle. Tak, a to je přesně ono. Vifo je tuším, že holandský výrobce, takže od něj jsou tady přidané tři věci a jedno z toho jsou takovýhle vidle na palety. Můžete si je hodit na jakýkoliv tříbod, to znamená i na traktor. Takže určitě ukážem do pronájmu za, kolik to bylo? Nákupní cena 1000, já je vezmu do pronájmu. A druhý, tak už jsou vyloženě paletizační s takovouhle hydraulikou za 10 000. Kterým asi budete moct právě jak na poli nebo různě na skladech štosovat palety a nakládat na vlečky, na vodovozce a podobně. A poslední od Vifo, tak přidali ještě jednu žíci. Samozřejmě všechny tyhle ty plodiny už jsou přidané automaticky do všech vleček a do odvozců, takže i do těch lžic, jenom se koukneme, k čemu ta žíce vůbec je. Kombinace jasně na kolový nakladače, takže na jakýkoliv tady z těch koláků, který už jsou ve hře, tak si můžete dokoupit tuhle žíci na 2100 litrů. OK, takže to je z těch strojů a nástrojů úplně všechno. Ještě koukneme, kam se nám vyhodili ty vidličky. Jo, přesně sem. Tak to úplně stačí. A ukážem to tady za tím Fiatkem, protože ten má uchyt i vepředu, i vzadu. Takže, jak jsem říkal, na jakýkoliv tříbodový uchyt si můžete připojit buď tyhle ty malý, které se dají zvedat jenom pomocí tlačítek na myši, nahoru dolů, naklápět a převážet si s tím právě ty palety, anebo v případě, že budete chtít tyhle větší to stohování, tak máte tuhle možnost a tam dám zase nápovědu. Pomocí X si je rozložíte, to znamená spustí se vám tady ty vidle. Véčkem je sklopíte úplně na zem a potom pomocí tlačítek nahoru a dolů. Vidíte, do jaký až to jde výšky. A to je mám teď ještě spuštěný, myslím. Jo, a dokonce když to zvednu véčkem, tak vidíte, do jaký výšky tam můžete nakládat palety. Paráda, parádička. Co je pod druhým tlačítkem? Aha, pod druhým tlačítkem ještě se změníte šířku, takže můžete dokonce je nabírat. Paráda, dokonce i takhle. Jak ji zkoušíme tady. Přepnu se Gčkem dopředu nejdřív, to znamená na ten čelňák. Můžu asi vypnout. Takže buď takhle na tom čelňáku, až do takovýhle výšky si můžete zvednout, paráda. Vložím, ještě mrknem na ty zadní. Měl asi roztáhnout trošku, přesně.
musíte zase nakládat, jak jsem říkal, ještě Včkem se to dá zvednout, vejš, až do takovýhle vejšky. Tak jo, tak já doufám, že z toho představení strojů a nástrojů to bude stačit, je jich tam opravdu fůra, myslím, že 36 celkově. Asi nejzajímavější jsou právě ty na nově přidané plodiny, to znamená tyhle sklízeče, akorát u některých pozor, budete tam potřebovat k některým právě ty odvozce. Nejzajímavější pro mě teda osobně byl ten Zetor, na to jsem se docela těšil. Nechci říkat, že to je úplně zklamání, ale chápu to, je to právě z důvodu, že to DLCčko vychází i pro konzole. Tohle je zajímavý nápad od toho Wi-Fi, tyhle ty palitizační vidle, to se mi moc líbí. OK, a já se s váma rozloučím v nějakých dalších videí, jak říkám, DLCčko vychází tohle úterý, to znamená za dva dny od natáčení toho mýho videa. Dokonce jsem ještě dělal na streamu vyzbírání všech těch předmětů, takže možná udělám samostatný video na sběratelské předměty, kterých je tady po mapě celkem 50, za každý je 5000 euro. No, takže do začátku si můžete přijít na 250 000 eček. OK, takže já se tady s váma loučím od obchodníka z polské mapy z Jelonka. A budu se těšit u nějakých dalších videí nebo videonávodů. Tak se mějte a čus.